jsem velmi rád právě, že proběhla dneska v Havířově beseda, kde byli nejenom komunisté, ale i někteří naši lidé, kteří nás podporují ve volbách k sjezdu, 9. sjezdu Komunistické strany Čech a Moravy, který proběhl před 3 týdny. Vysvětlili jsme si řadu věcí právě, které třeba ne zcela jsme pochopili, nebo jak jsem tady v závěru potom řekl, že jsme společně doplnili bílá místa v tom pochopení 9. sjezdu a sjednotili jsme se na tom, abychom vytvořili příznivé podmínky pro to, abychom ty materiály, ty strategické dokumenty a usnesení 9. sjezdu v plné míře mohli naplnit. Jedná se o to, abychom v jednotě vytvořili právě atmosféru pro naplnění hesla s lidmi pro lidi. Děkuji.